manželství, že se mají brát lidé, které mají společné zájmy nebo společné názory, to je tedy to opět velice falešný a nebezpečný mýtus, že to, co manželé zvládnou, je jednak provozní dialog, to je dialog o tom, který se týká provozu manželství a rodiny. A pak to je dialog na základě komentářů současnosti, to znamená, manžel přijde domů a zanadává si, co měl v práci, manželka to komentuje. Dívají se společně na televizi, komentují to, na co se dívají. Představa, že dva lidé, kteří mají rádi hudbu, že si budou doma krásně 2 hodiny povídat o hudbě, je naprosto falešná. Nikomu se to nepodaří. Totiž takhle. Hebké, krásné popovídání si, tak jak si to lidé představují, se podaří po 5 letech manželství tak jednou týdně. Ale upozorňuji, že to je opravdu maximum. Nás to strašlivě mílí umění, tedy román, inscenace, tedy televize a film, kde se ukazují dialogy manželské, a jako, kde vychází takové to popovídání si, ale to nejhorší je, když o to začnou manželé doma usilovat, ale oni o to ani tak neusilují. Oni, když to není a to není zákonitě, tak si to začnou vyčítat. To je neobyčejná jalovost, že si že najednou si třeba nemusí to vědět vždycky manželka, tak i manžel řekne, my si spolu ani nepopovídáme. Tak obvykle to bývá ten, kdo je víc závislý v tom manželství, tak, nebo taky někdo, kdo třeba má menší možnost si popovídat v práci nebo jinde. Ale dneska musíme považovat za nebezpečné pro manželství, aby rozhodující pro fungování manželství byly společné. Rozhodující je znalost manželského dialogu, o kterém víme, že třeba povídat si o hudbě je vytváření nepřetržitého nebezpečí, že se o té hudbě začneme hádat. Tak já za to nemůžu, ale manželství je instituce, to je institucionální vazba. A je hezké, když ní taky jsou pozitivní city. Lépe se nám pracuje v práci, kde máme těm lidem, ke kolegům a nadřízenému, příjemný přátelský vztah. Ale nemůžeme tvrdit, že budu chodit do práce jenom tam, kde se budu mít rád s kolegy, nebo kde budu mít rád svého šéfa.